Fetish Music. Fetish Music. Tohle je Fetish Music. Brown Eyes Productions. Znám jednu celou ruce miluje. A když jí mrdáš prdel jako bůh, u toho popr snifuje. Potřebuje to jak zůl. Miluje to milio. Když mrdáme jsme hrozně cool. Vetuju to fetuju. Ona je vlhká jako tůň. Fistuju jí. Beru ty vášně vážně. Vyhraněný sféry pro divný hráče, máš je otevřený. Zkoumám tě, mám se nejlíp, jak se můžu mít. Co ty víš, nepochopíš mě, víš, já miluju gay, kterým by mohl projet vlak, víš. Ona nejede hejt, jenom jí ta píča tak nepampí. Tak to je, když se prolapsuje, když se pumpuje víc, pracuje s ní. Tak to je, když se prolapsuje víc, pumpuje víc, pracuje s ní. Chce to jenom to zadku. Musíš tu brdel vzývat, brdel lízat, píču lízat. Chce to jenom do zadku, musíš tu brdel vzývat, brdel lízat, ty tu píču lízat. Chce to jenom do zadku, musíš tu brdel vzývat, brdel lízat, píču lízat. Chce to jenom do zadku, musíš tu brdel vzývat, brdel lízat, ty tu píču lízat. A můžeš jí chvíli lízat, i do píči píchat. A někdy později, ale spíš dřív, budeš muset tu prdel vzývat. Jsem hajzel, co se rád dívá, a jak to pomalu dejchá. Jsem hajzel, co o tom zpívá, vůbec se neupejpá. Když má dek v zadku, udělá se mnoho násobně, jak věta. Nedělá to proto, že je to in, ona to prostě bere jako heroin. Slyšíš, ten motor jede jak přede, přidej plyn, jenom lehce žádnej pornofilm. Tohle není sport, tohle je art, roztáhni arš, je to raj. A potom sleduj, jak to rakuje, má ten obleček, čeká je na obojek. Hlavu zaboří do peřin, prdel vyletí do vzduchu, otevřená je KFC. Je tak juicy, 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 finger licking good. Péro máš tvrdý, jak prošlej sojovej suk. Chce to jenom do zadku, musíš tu prdel vzývat, prdel lízat, píču lízat. Chce to jenom do zadku, musíš tu prdel vzývat, prdel lízat, ty tu píču lízat. Chce to jenom do zadku, musíš tu prdel vzývat, prdel lízat, píču lízat. Chce to jenom do zadku, musíš tu prdel vzývat, prdel lízat, ty tu píču lízat. I think anal sex can be romantic. I'm sure you do, because you obviously specialize in anal sex. No, when I want it in the ass, it's usually, you know, I want hair pulling and spanking. I want to be a bad, bad girl. Well, you were talking to me about gapes earlier. Yes, gaping, because I don't do a lot of anal. Sometimes I gape, sometimes it's really hard for me. My ass is really tight, and it seems to bounce right back.